OK, takže já zdravím všichni učišné druhy, tady je Vedry a dneska jsem tady s Hausem a Maxem. Čus! Opět ten vteřinový delay, chlapi, vy se stydíte, že jo? Vy se stydíte. No to je odjeza, víš jak dlouho trvá, než ten tvůj hlas dojde po tom kabelu. To jsou hodiny času, který tady promeškáme. Každopádně, dneska hrajeme Golf with Friends a hrajeme Ancient mapu. A tuhle mapu už jste viděli určitě u Menta, takže to by nebylo nic speciálního. Ale my jsme si rozhodli zahrát mod Dunk, což znamená, že se musíte trefit do basketbalového koše místo do díry obyčejný, takže máš tam levý tlačítko, máš tam znova a do prdele, to jsem trošku přestřelil. Já jsem vám to ukázal, hoši, viděli jste to, jo, hole okay, in tak one, jo, ještě jednou. Že musíme zmáčknout levý tlačítko a pak ho ještě jednou kliknout, aby jsme skočili. Jo, když jedeš, tak zmáčknout tlačítko a skočíš. Já se tam nedostanu. To dáš, Maxi. Já se tam nedostanu. Musíš střelit do poloviny a musíš skočit, prostě zmáčknout levý tlačítko uprostřed toho jedí. Tam podle mě není tak důležitá ta rychlost, jako spíš to, kdy to zmáčkneš. To bylo fakt těsný, no. Není důležitá rychlost. Jsem zvědavý na ty další mapy rozhodně. Pojď! No tak viděli jste to? I takhle jsem si připadal vždycky ve škole při basketbalu. Nice, dobrý. Yes, počkat, my už jste to oba dva dali, sakra. Sorry, Maxi. Jeden pokus, baby. Asi to mrzí. Tak jo, co tady? Tak jo. Takže to je tohle celkem easy. Ok, tak ne. Čau, Maxi, čau. Ano. Jo, tam je ten koš. Ale víš, že my jsme nevěděli, že můžeme takhle skákat při tom tom. Takže my to můžeme... Kávo, to úplně mění celou hru, uvědomuješ si to? Ne. To skákání. Koukej, ty Maxi odsaď, můžeš vyskočit tady nahoru, jo, já už to vidím, ale já skáču ale, trochu mimo. Ale jsi prostě pořád špatný. Ne, to není tím. Takže, jo, okay, dneska dobrý, to místo golfu je basketbal, no, tak to chodí. Dobře, Maxi. Ale Berto, pojď to dáš, vždyť to full power. Pojď, skákej. No, dobré práce. Hele, Berty, posledně stále jsem poslední. Já jsem ze svý jedničky udělal hned sedmičku. Hej, kudy, ale. Teď jsem to zapomněl. Já myslím, že musíme tam. Já už mám pocit, že vím. Úplně nakonec nahoru. Jaj, do té černé díry je to špatný. Počkat, co? OK. Kde seš, Baxi? Jsi v pohodě? Ne. Počal jsem ve velice špatném místě. Jo, už to vidím, musím úplně tam dozadu totiž. OK, full power. Kde to jsem? Dobrý. Dobře. Ježiš, tam je ten tank. Kámo, proč? Proč se mi stalo tohle? Hausi, zachraň mě. S bohem. Ne, okay, tak to ne, já to takhle nenechám. Stražila, s bohem. Tak počkej, tak teď jsem na fakt blbý. No tak, yes, ne! I když, počkej. Ježiš, bohle, kdybyste to viděli. Ne, nechoď dolů, nechoď. Hej, kámo, já vždycky trafím ten koš o ten kov. Já nevím, jak vám tohle měl vysvětlit, ale já asi to chápu. Jak tam chudák straglí. Ježišmarja, tohle je tak strašně frustrující hra. Kolik máte těch strouků? 5. Yep. Dobrý, tak to vám přeju, kluci, to vám přeju. Oh, je to tak. Wow. Čkej, Tak co? To dáš, Vedry. Vedry? Čkej. Jo, ty to chceš cheatnout. Tak to je karma za cheatování. Počkej, co? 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 Skákej, dělej! Pojď! OK, no tak nic, tak já jsem si to rozmyslel, já jdu tou klasickou cestou. Ne, prosím, ne. Jsi měli tudy, kámo, ty jsi to měl jenom přeskočit. Počkej, co? To nešlo, kámo, přeskočit, já bych se musel strašně rozjet, abych to přeskočil celý. Shit. Tak dobrý, teď už to je v pohodě, teď už jenom 5 strouků a budeme tam. Ne. Je to v pohodě a ty má svůj fidget spinner, takže si budu točit. Okay, tak jedeme. Jak tvůj, sakra? To je můj fidget spinner. Počkej, tohle mám udělat jak, sakra? No, nesmíš, musí, já bych se šoupnul kousek dozadu a pak prostě skočil, no. Počkej, koukej, já to udělám na MLG. A máš, kámo, 12 sekund, dělej. Ne, kámo, střel se kousek dozadu. Do prčiny, já bych rád. A pak do toho koše, kámo, 5 vteřin. Pojď. Do prdele, on nechce zastavit! Já jsem nasraný! Jste v pohodě. Já už jsem dohodal Maxe, chápete to? A to jako, to má jako, OK, to dobrý, to je v pořádku. Zdohnal, sakra. Co to tam? Já to teď okay, nesmíte zpátky. Plnou pálku, musíte opatrně, a teďka vůbec nevím, kdo tam. Jsem opět ztratil. Aha, už jsem našel to místo. Jak tam vyskočil. Tak, takhle to je krásný. Fucking hell, to je... Oh, no. Hra je fakt dost těžká. Ne. Kámo, já už jsem to po třetí nevyjel, ten kopec. Já už jsem 3 strouky obětoval jenom větí tohohle fucking kopce. Maxi, je tady vůbec kolize. Kdo to tam rageuje vzadu? Čau. Tak to bylo.
To bylo velice krásný. Hoši. Jsi to dal? Já jsem naštvaný na sebe a svoji neschopnost. Ale prostě tohle nejde. Mě to hádíš? Já jsem tě už předehnal, dávno, naprosto. Velmi... Počkej, tady se zastav, no, paráda, jasně, a teď jenom zamiř. Já, kámo, se umím dostat do tohohle, já, to není ta těžká část. Já jsem tě nedohnal, boxy, ty kráso. Já jsem myslel, že už tam jsem. Počkej, jak to? Jsme... Ty jsi to dal na 8? Ok, tak půjdeme zase, ono to je prakticky to stejný, dá se říct. Ono to je jedno, musíme na konci skákat, takže to trošičku těší. Wow! Hej! Viděl jsi to? Kámo, takovej cheat! Já jsem to zmačknul úplně omlem, a kdyby jsme to vzali úplně na začátku, tamhle? Počkat, Auzi, je tady collision nebo ne? Není. Okej. Okay. Oh, lol! To by okay. To vyšlo? Dobrý, mě to vyšlo. Dobře ty. Všechno v pohodě. O, mě taky, nice. Ne, tak prosím, ještě trošku jeď, yes. Okej, okay, teď to můžeme dát úplně podle mě. No, jako mě se to vám povedlo, hodně štěstí, ale. Ne, nepadej, okej. Kde tam je ten koš? Kde tam je ten okay, koš? Ne. Yes, ty krávo, tak tohle, kam living on the edge. Living on the edge. Hej, já z tady plavu. Papa, já jdu na poušť. Jak pan Michael Jordan style, bitch. Pojď, dáš. Tak pojď, Housy. To musíš, no jo, krása. Tak teď jsem na tebe zjedavej teda, teď jsem na tebe zjedavej. Čekajte, já si to tady vychutnám, nebojte se nic. Nice, krásnej. A myslíš, že tady máš extra body za to, že to hodíš čistě? Nebo to je úplně ale myslíš, jedno. Že to máš za 3 body, když se jako trefíš dál? Oh, to je taky dobrá fuck. Otázka. Jo, oh, takhle shit. Za 3. No to jsem... Kámo, jak jsem to udělal? Já vůbec nevím. Čau, co myslíš? Já jsem úplně dojel až sem na jednu ránu. Myslím si, že bychom měli dobrý. Zapínat kolize. Měli bychom, že? Já si myslím, že je to škoda, že nemáme kolize. Já jsem to přeli, teď jsem pod tím dobrým košem! Dobrý, já jsem docela v pohodě. Yes! Takhle se mi to líbí. Okej, okay. Kamo, já tady tohle nedám. Tak kamo, už jdu do NBA, nebo jak se jmenuje ta liga, jo, je to NBA, NBA. Určitě. Já se tohle tak strašně frustruji, když jste to oba dali. Kupte mi, lidi jo. Po tomhle videu potřebuji, abyste mi někdo koupil Jordany, protože prostě to jinak nepůjde. Já raději nebudu nic říkat, já raději nikam nepůjdu, ou, ou. Kamo, ou. Tak musíte. Tak to jste dali, Jagoši. Musíš malinko to jenom přeskočit, tam je díra. Fuck. Okej, okay, já jsem spadl dolů teda úspěšně. Hej, já to nedám prostě na mým strojem, my jsme to dali, no. Pou. O, mám to! Ty kráso, já jsem v obroučku, tyhle housy. Yes, už mám mým než house. Tak, 4, nice. Takže jsem první? Tak teď jsem v prdeli. Jsem první nebo je Bugs první? Já to ne. Ne, ty nemáš mým jak house. No, možná budeš mít. Ach jo, ty vole. Uvidíme. Jak se daří houseovi. No, housy, pojď ještě. Ještě pěkně ty body mě tam na farmy. Tyhle, tak to snad ne, kde se to stalo tohle? Ty, ale to fakt úplně mění celou tu hru, že můžeme takhle skákat, koukejte jo. Hej, a kam jsme? Vidíte to? Prostě můžete dělat takovýhle chujoviny. No, ale stejnak, lol, já jsem to přežil. Yes! Moment, čekaj, já vím, musíme plnou šťávu teďka dopředu. Ty kráso, ještě trochu víc doleva to zkusím. Kámo, teďka jsem to mám dal! Na kolik to máš s tím? Jak se vám daří? Povídejte. Špatně. A to možná dám na 3. Mě, já to mám hodně špatný. Okej, okay, tak ne, já jsem špatný. Ty jsi to dál, Housy. Kamo, já to, tak to si děláš zde srandu. Kamo, pojď, vrať se tam. Yes. Okay, mám to. Oh, já jsem tam špatný. Tak to jo, no. A jdem hoši. Ty král, ta by byla tak dobrá, kdyby se mi střelil. No, tak jsem v pěrdeli. Neba, ne, počkej. Oh. Bez místa jsem tam skočil. Ty jo, je vyrovnaný to je ale docela, hodně tak jdeme pokračovat, počkejte, uhněte tady z cesty, projíždíme. Všichni už jenom skáčou, ty vole. Strašně těžký. Ne, mě to hodilo zpátky. Tohle bude celkem easy, počkej, a můžu skákat i na tým, to je zase otázka, já mám pocit, že tady stále budeme muset. Mio. Oh shit, ten double boost nahoru. Oh. Že, to je hustý, jak krása. Hej, jste nahoře úplně, mě se to povedlo úplně nahoru. Ne, já jsem staknul dole, ale to nevadí. To nevadí. Pracuju na tom. A je to fakt dobrý, nevím, proč jsme to doteď nepoužívali. To ten dunk je dokonalej. Kámo, to je nejhorší, když se na stranu toho koše. Kámo, já to, Housy, jsme na tom úplně stejně teďka. Oba dva jsme zoufali. Yes, mám to, OK. Čau. Kluci, já vám to tak přeju. To jsem rád, Housy. To jsem rád, Vedry. To rád slyším. Já jsem, mě to totiž strašně baví, tahle ta hra. This is good. Yes.
Fajn, teď to musím střelit jak pán... Ty vole, jak to mám dát tohle, zbláznilina. Pojď, pojď! Počkej. Nějaký triček, kámo. Pojď triček nějakej. Au. To nebylo zrovna moc triček, ale dal jsem to, to je hlavní. Na 7, nice. Kluci, co tady, já nevím popravdě kudy. Tohle se ani nepamatuju. Tohle já taky ne. Tohle já vůbec nevím, to si přiznám. Hoši! Počkat, jo, tady má. Kámo, to tady nebylo, ale... Že? To je, ono to totiž je beta, to je experimental, takže tyhle věci se ještě mění. Ne, stůj! Já to možná... O ne, já jsem se úplně vyhodil z týhle mapy. Jak se vám tady zatím povídejte? Já jedu, pojď! Nevím, jestli to tím poukáním zachráníš, ale... Go for it. Počkej, ty jsi to dal? Ty jsi blázen. Kámo, tam je nejlepší to, že můžeš skákat vždycky víckrát, ty nemůžeš skákat jenom jednou. To jsi nevěděl? Ty vole, to je tak dobrý, no jako, trošku jsem experimentoval. Hej kámo, neříkej mi, podívej, já tím košem skáču, hej. Počkej, co to mělo být? Co to bylo? No to měla být moje výhra, sakra. Já jsem to až na 7. Ty jo, tak jsme zauzem na stejno, dobře. Tak tohle se musí změnit. Kam máme skákat? Počkej. Oh, OK. Oh! Já, počkej, to já jsem úplně na jiný mapě. Nebo ne? Ne, nejsem. Okay, ty vole, to jsem zandal jak pán tohle. Já už jsem u cíle, kámo. Já jsem to celý přeskočil. Já taky, kámo. Na 3. To si děláš prdel. Kámo, to skákání úplně mění celou hru. Lidi, příště musíme pozvat menta a nic mu neříct. A prostě budem to dávat na 2, na 3 a on nebude chápat, co se děje. To musíme... No dá, že jsme všichni na stejný ztrátce. Počkej, ale jsem si jistý, že v tom normálním módu to skákání je? Já si myslím, že je, kámo. Nejsem si tím jistý na 100%, ale mám pocit, že se mi kolikrát nic takového povedlo. Hlavně ve vodě a takhle. A jenom jsme to nikdy neskoušeli. Uvidíme, okay. Uvidíme. Zkusíme to, buď... Prdele. Sakra, yes, dal jsem to. Jenom díky skákání se držíme strašně moc. To skákání je OP, jo. Dobře, tak teď to musíme dát až tamhle ke konci. Já jsem myslel, že to bychom mohli dát naraz. Dal jsem to na 2. Na 2? Fuck. Na 2. Já teda na 4. To se docela no pressure. Sakra, Hauze, jo počkej, ne, vyhrávám o 2 nad Hauzem, yes. Ty vole, ale ještě s kým jsme už tady vlu, kámo. Tak pojďte, hoši! Ej, co se kurva děje, kde to jsem, tahle mapa tady byla předtím? Hauze. Já tě jenom viděl, jak tam letíš jako malá tečka. Okej, hej, co si děláš prdel, já jsem vystřelil z mapy, tak to ne, já tam skoču zpátky. Nemůžu! Ach jo. Nesmíš to skákání mačka, když se nehodí, no. No já jsem ho nemačkal, mě to prostě automaticky vyhodilo. Čau. Ach jo, to není pér. Shit, fajn, tohle bude těžký se tam dostat. Ty vole, tak. To bylo dokonalý, to se ani nemohlo pomyslit. Ale ty míčky jsou vždycky jako péry na suchu, nejmoc se vždycky skvěle zastaví a pak skučí pravda. Plácat, jo. Ty jo. Já tě mám úplně zasekaný, hoba, si to vypadá, kdyby jsi úplně střílel někam dopryč. Já se... Erory v Matrixu. Já mám možná tak zasekaný. Dopr... To byl můj chyt, že zpěl ten o mikrofon. Je to super, že tady to letěla, že jako všude! Samozřejmě. Dostávaj si k nám! Už jsou i tady! Nikde se neschováte před spinnerama. Ale poslouchej, kdyby si teď tohle video nazval Golf s přáteli a fidget spinnery. Uvědomuješ si. Shit. Kámo, vidíš tady ten... Vidíš to Baxi taky tady nahoře? Ne, ty to nevidíš. Hauzi, já to vidím, akorát já mám takový špatný pocit, že to strašně debilní nápad. Ne, ne. Nejsem si jistý, jestli to není jenom jako... Na poloně vyskočit, kámo. Je to strašně vysoko. Kámo, ježišmarja, já jsem úplně olíznul tu zem nahoře. Já jsem byl tak blízko. Dobře, uznávám, je to trochu debilní. Jo, tak teď mě zajímá, jestli to jde dát odsaď. Což je Baxi. Ježišmarja, málem. Tak to jsem ale kus kokosu. Tyve, tak tohle mi nevyšlo brutálně. Tak tohle nedám. Ach jo. Ne. OK, mám to, easy. Pojď skoč a teďka, skoč! Nooo! Ty kokos, ne! Vedrým dolů! Já jsem to dal, kámo, mega dobře, oh yeah! Počkej, ale úplně chápu, co ti myslíš, Baxi. Úplně chápu... No a teď musí skočit. Skok! A skrt! Já jsem musím trefit směrem do toho. A teď doženu Hauze, to není dobrý. Okej. Ne, já jsem to na špatný... To je velice dobrý. Ne, jsi dobře. Oh, ne! Okay. Počkej, ty jsi to nedám, že jo? Ne.
A já jsem proletěl z vnitřku, fuck. Ok, tak tohle je hodně špatný, lidi. Kámo, co? Počkej, tak tohle to je ale podvod. Ale nevymluvej se, prosím tě. To je podvod, to je prostě... Aaaaaa, House podepsal... Deviant! Uzavřel smlouvu s ďáblem. Tak je pryč. Tak tohle je úplně o něčem jiném ta hra, když prostě to můžeš tak přeskakovat. Že jo? Počkej. OK, tak to ne. Tam je v pytli, když jsi blízko té zábrany a musíš to přeskočit. No to a musíš hned kliknout, prostě okamžitě. Kámo, jsem tady, boys. Boys. To tam? Ty krásno, tak to povedlo. Vítej tady. Vítejte v klubu neúspěšný. Jo, jsem... kdybys viděl, co jsem dal, kámo. Max jak zlatounka přiletěl úplně out of nowhere, co to bylo? Dobrý, hej, to bylo rychlý, ještě to bylo rychlý. Můžu tady přeskočit ten? Tohle je cancer. Tu palačinovačku. Oh. Čau. Počkej, co tady, tohle sakra. OK, tak tohle bude možná, oh shit, mě to zlísovalo. Zase! No. Čkej. OK, dobrý. Kam teď, kde je ta, jo, tam je. Tam je. To nemuselo spadnout, to jsem střelil náhodou dobře. Hoši, střela života a smrti, je to tam! Damn. Kamo, ježišmarja, já chci dát teďka jeden trik a vím, že je to úplně brutálně špatný nápad. OK. Je to hlavně zbytečný. Je to zbytečný, že? Mám takový pocit. Moje MLG střílecí skilly se nepovedly. Já nemám trefu prostě. Hej. No dobré, konečně. Hauze, na kolik jsi to měl? Na 4. Ty seš blázen, ty seš fakt je blázen. Je to, jako, nebudu lhát, ale je to fakt dobrý, no. Nevím, co se probudila se ve mně prostě nějaká dušička pro gamera a prostě Katowice 2018. Bitches, go with your friends title. To bylo strašně dobrý fakt, kdyby se tahle hra dostala do Káťovic. To bylo úplně mega. Kamu, nějaký fakt pro gaming, ne? Ty borci tam prostě dávali na jednu ránu. Jo, tady se to musí skočit jen tak jakoby jemně, že jo? I já už se to pamatuju. O, tak to bylo až moc jemně. Kejden. Kam teď? Ježišmarja, vím možná. Ne! Ne, přeskoč to, jo, já jsem to dal takovej halus. Počkej, kámo, já mám vizi. Já mám vizi. Do prdele, tak si vole. Dobrá vize, Baxi, dobrá vize, moc já dobrá. Já mám vizi, počkejte. Já teďka tady to hledám na 3. Pojď, spadni dolů, děk. Oh, shit. Uí! Ty vole. Oh, shit, ok, možná jsem to trochu přehnal. Kam ale to spadlo? Trošku víc nalevo než dám. Oh, okay. Unlucky. Možná ta vize nebyla úplně tak dokonalá. Lidi, dávejte si bacha, prší, Max. Aha. Vydejte deštníky. It's raining, Max. Oh, halleluja, yes. It's raining, Max. OK, já už kamu, jsem to dal. Já se chci zabít teďka. It's raining, Max. Počkej. Tohle House vyhrává opět, tak to asi nemůžu dát, co? Je, yeah, Maxi, ty jsi to... Podělal, počkat. Tereté, duci pro tebe, Michael Jordan style. Počkat, ne! Jo, ne! Hej. To nejde boží. Hej. Co to děláš? Já dám tank. Ty prostě nemůžeš jít potom, viď? Po normální nepůjdu, cestě já jako... Nepůjdu, já půjdu proti jako normální, zpropadený golfista, basketbalista. Ne, prostě, ne. Se žepy. No. Ty vole, dobře, dobře. To si vymáčko jsem poslední, co ze mě bylo. Co z toho strany, kde jsi tu energii na tenhle skok vzal, ale vyšlo ti to. OK. To je strašně satisfying, kámo, to je strašně satisfying. Jo, no, je to pravda, já jsem se neměl ochudit o tuhle. Oh shit, kam teďka jdu. Já jsem teďka chtěl jen tak ze strany vyskočit, ale potom jsem si uvědomil, že by to možná nebylo úplně nejlepší. To našetří se to na teď. A ty to dáš, pojď. Jump. Tap. Počkat, out of time. Ne, stihnul to, máš 9. Jo. Yeah. To bylo hodně děsný, ale... Ale jako upřímně, nebyl by to zase takový rozdíl. What? Přímo do penisu! Oh! Přímo! Trefat, oh, shit, zastav se! Oh shit! Hej, tohle mapa fakt vypadá trošičku jinak než předtím. Hoši, neskákejte na plnou. Oh, kamo, já jsem tam! Já jsem u finále! Ty už mejde? Chci taky. Jak jsi to udělal? Já nevím, ale zase to tady podělám. Jop. Ne. Ne. Kámo, já to nemůžu dát. Skákej, brácho, skákej. Já to zase dám na 10, protože já se netrfím do toho podělaného koše. Pojď, hej, kámo, já ho vždycky přestřelím.
Pojď, brácho, pojď. Oh, konečně. Ježiš, to skákání je top, ale já jsem už zase, no, už jsem taky na místě, to je super. Poči, jsem, já jsem tady. Já jsem úplně na začátku. Do prdip. Co to bylo? Do prdip. Hej, pak si vidíš tam na konci ten Iron Throne? Tam na konci je Iron Throne, jo, vy neznáte Game of Thrones, mě se chce brečet. Do prdip. Lidi, představte si, jaký to je bydle s dvouma lidma, který nekoukají na Game of Thrones. Já nevím, napište to vedrému do komentáře, ať kouká na Game of Thrones, nebo já nevím. Já věřím tomu, že je to. Teď začíná nová řada, a vy prostě se nebudete koukat. Oh! Já nevím, co mám, myslím, že o tom dělat. Jsem tam, nice. Mám se koukat s tebou? Jo. Potřebuju navíc tak 3 týdny života, abych to mohl dohnat. Ne, to jsou, kámo, 4 řady po 10 dílech, každý má hodinu, takže. Takže víc, chápu. Není šel, to 40 hodin. 40 hodin, dobré. Jestli mi dáš 40 hodin mýho života navíc, tak do prdele! Kámo, ty nic neděláš, vole, ty jenom nahráváš videa a ani needituješ, takže prostě to nepotřebuješ, jo. Oh. Jeden slavný youtuber to říkal ve videu, takže prostě jsem vyhrál! Tohle video asi nevíde, oh, Hauzi, tohle video 115, asi nevíde. Já na ní nechci mluvit, já fakt nechci tohle komentovat, sakra, já se není tak slavný. Já bych to okomentoval velice rád, Maxi, můžeš to okomentovat, jo, prosím tě. Mám takový pocit, že golf nám jde líp než basketbal. To řekneš pozitivního. Já jsem vyhrál, to je velice pozitivní. Aha. Okay. Teď máme nějaký technický potíže, bohužel ta hra skončila, jo, tím, že samozřejmě vyhrál. Jak jinak. A jo, to je všechno. Co to je, do prdele? To je fidget spinner! Ne! Ty to neznáš, ten zvuk? Wow. My jsme nechali vyhrát člověka, co má fidget spinner, ještě s tím spinuje při videu, jak se počkej, to mohli dovolit? Vrát se zpátky do pravěku, sakra. Poslouchej. Dobrý, prdnul si, zgratuluju. Wow. Ne, to byl fidget spinner. No, fidget spinner. Jasně, to byl víš, jaký triky vedry? Já jsem taky, v jakým jsem jim v metru povídal, že to byl jenom fidget spinner, ale nějak se jim to nelíbilo. Každopádně lidi, to je doopravdy všechno. House si tady bude spinovat a my se s váma loučíme. Mějte si krásně, dejte prosím palec hore a zatím čahoj. Čus!